čím člověk starší, těm vyvstávají takový ty vzpomínky z mládí. Co se stalo předšírem, to už si nepamatuju. Co jsem třeba měl k obědu, ale pamatuju si, co jsem kde jet na nějaký mezi třeba přes 70 lety. Ne každý den se stane, že se člověku do rukou dostane text, který je nějak výjimečný, zvláštní, který ho dokáže oslovit, rozesmát, zaujmout, dojmout. A to se poštěstilo nám v České společnosti ornitologické, když jsme dostali do rukou vzpomínky Miloslava Neverlého. A ten text nás tak natchnul, že jsme si říkali, že ho prostě nemůžeme si nechat pouze pro sebe, ale musíme ho dostat ke čtenářům. Pokud bych měl říct, tak je to opravdu knížka, kterou jsem já jakoby vydaloval ze svých deníků, ze své paměti. Je to vzpomínky na moje ornitologické mládí, kdy to byl vlastně takový výtržek, takové energie, obdivu přírody a poznávání něčeho, o čem jsem předtím neměl tušení. Miloslava Neverlého asi většinou čtenáři znají jako autora Karpatských her, proslulé knihy a dalších osobitých místopisů. Ovšem Miloslav Neverlý je také zoolog a začínal právě jako ornitolog, kdy se zamiloval do ptáků a podlehl kouzlu ornitologie. Já myslím, že by to bylo ideální třeba i pro dnešní generaci, která je totálně jinde, než byla tehdy, ale pořád ten styk se živou přírodou, to je něco, co nelze asi v lidském životě pominout. Knížka už je téměř připravená a chystáme ji k tisku. Právě na ten tisk bychom potřebovali sehnat dostatečné finance. Proto se obracíme na vás, budoucí čtenáře, abyste pomohli knížce na svět. My už se těšíme, až knížku budeme moci zabalit a během listopadu vám ji pošleme. Za všechny vaše příspěvky vám předem srdečně děkujeme.